Děkuju. Je? Je tam volný, už tam. Nevidím nic, ale je. Můžeš dělat. Volno. Tady je fakt příjemný chládeček. Dáme nalevo, ten vodopád. Doufám, že mu tam nešlápnu do toho. Točím, no. Thanks. Já si tam nechám trošku odstup radši za tebou.
potkat auto bych tady nechtěl. Dělali výlet po okolí do hor. Jsme aktuálně ve výšce 1822 metrů nad mořem. Co vám k tomu kluci pověděj? Je to tady krásný. Bomba. Je tady úplně úžasný. Právě tady na náš vkus trošku moc hmyzu. Kukuč. Ale je to zatím asi nejhezčí den za ty tři dny, co jdem. Já myslím, že toto jen tak netroufne, ale tohle, jestli zítra bude pršet. Panoráma ta nádherný. No i přede mnou. Teď. Může být svojí postavou nějaká motorka vysoká. Že máš už šoupaný, jako mě chodíš pěšky.